Nazdar. Takže dneska se pokusím spravit ty světla. Ukážu vám ještě zblízka, co se s nimi stalo. Vlastně v noci potom ještě pršelo. A i když jsem to trošičku schoval pod střechu, tak samozřejmě z kapoty to steklo na ta světla. Takže to vytvořilo takové bílé fleky vlastně. svisle jak ta voda tekla po tom světle. A ten lak ještě nebyl dostatečně vytvrdlý, a krom toho tady na pasátu ta světla byla horší, že vytvořila takovou strukturu pomaračové kůry. A proto jsem se rozhodl i na základě vašich rad, že to teda přebrousím. Samozřejmě, co jiného taky s tím můžu dělat. Chtěl jsem si najít gumu, měl jsem vymyšlenou, kterou mám, ale nemůžu ji najít. Takže použiju takové dřívko malinké, co jsem si udělal teďka. Zbrousil jsem ho, aby mělo pěkně rovinu jednu. A dám si na to smírek, začnu nevím, osmistovkou nebo tisícovkou, ještě nevím. Možná si ještě trošku zkusím to světlo povytáhnout ven, ať nemusím tady v tomhle rošku se nějak s tím moc trápit a tady kolem téhle hrany spodní. A uvidíme, co z toho uh, dostanu. Udělám to prvně na pasátu, protože tyhle světla je jednodušší a levnější sehnat, když bych je pokazil. A až to bude dobré na pasátu, tak potom půjdu na suburbana a tam to není v tak hrozném stavu, tam to bude chtít trošičku zbrousit a přeleštit jenom. Tak jdu na to. Takže začínám opravu. Vysunu si to světlo kousek ven. Ono jde těžko vyndat, ale poměrně lehko jde takhle jenom povysunout. Což mi bude stačit. Nemusím si nic oblepovat a ani smírkem, ani lešticím kotoučkem nezasáhnu nárazník. Tak tady vidíte, jak je to všechno hrbolaté, jaké tam vznikly dírky, když se přesto převalila voda. Ty hrbolky vznikly tím, že jsem to asi hodně nalakoval. Takže tohle všechno se budu snažit zahladit. Začal jsem tady tisícovkou smírkem s dřívkem, ale šlo mi to dost špatně, takže jsem za chvilku vyměnil smírek za šestistovku, to je ona, tady tahle. Kapal jsem si tam houbou vodu teda, jak mi bylo doporučeno, ale lepší se mi zdalo, když jsem si to namáčel v kýblu, tu ruku i s tím smírkem, tím jsem si ho vlastně umyl ten smírek a vodou na ruce jsem potom opláchl to světlo vlastně. Takže pořád šestistovka. brousil jsem to tak dlouho, až nebyly vidět ty tečky tmavé, co jsou teďka nahoře. Aspoň doufám, že jsem je všechny vybrousil jako doufám, že toho laku tam ještě zůstalo dost, takže teoreticky by to asi nechtělo už žádnou ochranu potom, až to vyleštím. A kdybych tam něco měl dávat, tak bych asi řekl buď vosk, anebo tu UV ochranu ze sáčku, když máte z té sady. Jinak po té šestistovce jsem tady dal tisícovku a dvoutisícovku. Takže tohle byla dvoutisícovka a teď už jdu leštit zelenou 3M leštící pastou. No, a už to vypadá trošku. Tak tady vidíte, že není to úplně dokonalé, ale to není jako v té horní vrstvě. Mně se zdá, že to ten základ nějak popraskal. Takže to světlo je hladké. Dalším broušením bych tohle asi nezrušil, ty prasklinky vevnitř. Takže jsem to tak nechal. Myslím si, že to asi ten základ udělal takže bych musel zbrousit všechen lak a ještě potom všechen základ ale takhle z dálky už to vypadá docela dobře akorát když se na to někdo podívá zblízka, tak uvidí, že tam je nějaký defekt uh, vidíte, že oproti tomu levému světlu to vypadá dost dobře takže levé světlo teďka. Tady jsem si odvážil vzít dokonce 320 smírek, 300 jsem nenašel, takže 320, protože opravdu se to těžko brousilo, trvalo to strašně dlouho a mě to nebavilo. Potom už teda 600, tady, je ten černý s modrou zadní stranou, potom tisícovku Tady je pěkně vidět, jak se to mění, jak se jakoby ta matnost nebo ta mléčnost toho světla mění po každé zrnitosti toho smírku. Tak to už je dvoutisícovka. Někdy jsem to nechal uschnout, abyste viděli, jak je to bílé. Ať se toho někdo nelekne. A tohle je tři tisícovka dokonce. To jsem na to druhé světlo ani nepoužil. Chtěl jsem vyzkoušet, jestli to má nějaký efekt. No, nevím, jestli mělo. <laughs> tak pro klid možná. Možná se to pak rychleji leštilo, no, když jsem to tou to tři tisícovkou udělal. A tady jsem po zelené pastě zkusil ještě žlutou. Ale tam si teda myslím, že rozdíl už nebyl proti té zelené, nebo jsem ho aspoň neviděl. Takže obě světla na pasátu vyleštěné. No a s jsem vzal trošku i nárazník, tak jsem potom ten nárazník taky přeleštil lehce. Tak ještě umít zbytky pasty a jde se na Suburbana. Tady se mi taky povedlo vyndat ty světla trošku, takže jsem taky nemusel oblepovat. A tady vidíte jaké tady vznikly zase nedostatky. Takže tady je ta voda, která potom stekla, nazvedla ten lak a udělala do něho takové bublinky jakoby. Takže taky musím zbrousit všechno a pak rozleštit. Tady se mi to nezdálo tak dramatické, takže jsem to vzal jenom tisícovkou s dřívkem. Zkoušel jsem teda dělat jenom vodorovné tahy, hlavně na tom pasátu jsem tím začal. A nevydržel jsem to, <laughs> takže jsem pak dělal jakékoliv. Ale stejně, když to mám v plánu rozlešťovat úplně do hladka, tak tam je to asi jedno. Tady vidíte, co jsem vlastně sebral tím prvním broušením, tou tisícovkou s mírkem. Takže mám tam nějaké stejkance, mám tam nějaké hrobolky a nějaké bublinky. Takže to všechno musím sundat teďka. Tady jsem měl jenom tisícovkou. A potom bez dřívka už jsem měl dvou a tří tisícovkou. To dřívko jsem použil jenom na ten začátek, abych si ten povrch srovnal. Tady tohle dvou tisícovka. Tu jsem si slepil lepidlem ve spray, aby byla obou strana, aby mi pěkně držela na ruce, když jsem s ní brousil. I 3000cvku tu modrou, to jsem taky udělal takhle, protože když jsem brousil smírkem, tak mi často ten smírek sklouzával z ruky. A tím, že jsem ho udělal oboustranným, tak už to fungovalo dobře. Použil jsem na to úhu lepidlo ve spreji. Viděli jste to už taky v nějakém videu. Tak druhé světlo taky povysunout a nějakým způsobem si ho zafixovat, aby furt nepadalo dovnitř. Tady zase vidíte trošku z té kance, trošku hrbolaté v podstatě stejné jako to druhé světlo, akorát tady teda nebyly ani ty bublinky. Takže zase jsem se tisícovkou pokusil všechny dírky vybrousit do hladka i s dřívkem. Tak když uděláte pořádně tou nejhrubší zrnitostí, tak potom ty ostatní už jsou sranda. Tady tohle už je dvoutisícovka. Zase jde vidět, jak to světlo krásně ožívá. A tohle je třítisícovka. Používal jsem normálně hadici zahradní. A tu pistoli ostřikovací na zahradu, tím jsem si to umýval a namáčel. Tak zelená pasta, dvakrát v podstatě jsem to sjel. Jednou jsem to vyleštil, pak jsem to umyl, vysušil, zkontroloval. Ještě se mi to nezdalo, tak jsem to dělal znova. Tak a tohle je výsledek. Taky tam jdou lehce vidět ty prasklinky, nejspíš v tom základu, ale není to tak hrozné. Tady bylo pěkně vidět suché světlo po 3000 smírku. Tak a pořádné leštění zase zelenou pastou. Tady jsem to zvládl udělat, myslím, najednou. Tak, zašroubovat. Umít e, všechen bílý prášek z auta a je hotovo. Tak to je všechno. Tentokrát to nebudu kazit žádným lakem. Nechám to tak, jak to je maximálně, až budu mít jistotu, že 24 hodin nebude pršet, tak tam ještě použiju ty dva sáčky, což je prý UV ochrana. A ona tvrdne dvě hodiny a 24 hodin potom se nemá to světlo namočit. Ale jak to dopadlo minule, radši to dneska nebudu riskovat. Počkám si, až bude více léto a menší šance deště. Ještě jednou jsem chtěl poděkovat Františku Šimáčkovi, který mi poslal tady tyhle leštící pasty. Díky moc. Používal jsem teďka zelenou hlavně, žlutou jsem zkoušel taky, ale tu žlutou nejsem schopen moc poznat a modrá je ještě jemnější. Takže využití pro ty dvě ještě nevím, jaké je bude, ale ta zelená je perfektní a hned jde vidět, že se to vyleštil, takže úplně pro takové nedočka lidi jako jsem já úplně ideál. Takže díky, že jste sledovali tohle video. Pokud jste neviděli to první video, tak vám dám tady odkaz abyste se na něho mohli podívat, jak to dopadlo špatně a ať se vám daří. Tak u příštího videa čus.